jak živa byli můdří na Valacho ovčáci, ty žvičku aj čočovičku vypásali čtveráci. A Janek sa rozpomněl na řemeslo fúsaty. Pase včilkaj iné stádo, ale stejná kozaty. Pásli ovce jeho přeci, pásli ovce Valaši, a Jan pase černé bílé, nežije už salaši. Vyháňá jich, zaháňá, dojí jich aj kořeně. Nejradši ty ze západu skládá doláč k mařeně. Božka, co dřek župany, miluje moc smetany. Lojsku mlátí nadarmo, ráda šustí zadarmo. Tonka Anča z fanošu, frflu, že už nemůžu. Prý je málo lupinů, za jich povězka ženu.